Dobrý den, já vítám pana Davida Janáska z Lesů města Olomouce, kterého se chci zeptat, proč a k čemu máte certifikát FSC? Tak vůbec prvotním impulzem pro získání, nebo proč jít vůbec do certifikace FSC byl ve své době problém s odbytem dřevní hmoty, kdy někteří odběratelé právě vyžadovali certifikaci. Postupem času jsme zjistili, že i ten certifikát jako takový má další výhody, a to vzhledem k tomu, že se pohybujeme na majetku statutárního města Olomouce, tak je to důležitý nástroj pro komunikaci třeba směrem k veřejnosti. To znamená, že se snažíte, aby ty lesy byly zdravější, lepší, nebo je jenom udržujete? Určitě se snažíme o změnu toho dlouhodobého způsobu hospodaření, který byl před x desítkami let, a samozřejmě i s ohledem na klimatickou změnu je prostě ta změna způsobu hospodaření je nezbytná. A chápe to ta veřejnost? Myslím si, že spousta lidí to takhle vnímá, chápe, samozřejmě jsou lidé, kteří to úplně takhle nechápou. Ale může vám pomoct, že máte prostě ten certifikát, je to argument nějaký? Určitě ano. V případných samozřejmě, třeba, jo, je to nebo... prostě certifikát nám v tomhletom pomáhá, protože v rámci toho certifikátu plnění těch zásad prostě se zavazujeme k něčemu, co musíme dělat, a že v tom lese to opravdu děláme. A ekonomicky, jak to funguje? Ekonomicky samozřejmě nám to pomáhá hlavně v odbytu dříví, kdy jsou odběratele, kteří právě vyžadují certifikát FSC. Konkrétně je to IKEA nebo Pila Kardašova Řečice, která dále dodává své pilařské výrobky do tuškárny Stabilo. A jak moc je komplikovaný ten certifikát získat? Vzhledem k tomu, že my jsme přistoupili jakoby ke skupinové certifikaci, tak to bylo relativně jednoduché, protože v rámci té skupiny už spousta podkladů byla předpřipravených a víceméně my jsme si jenom upravili na naše podmínky a bylo to vyřešené. No a kolik vás to stálo? Ten první okamžik ta cena byla vyšší, ale díky tomu, že jsme ve skupinové certifikaci, kde přibyli další členové, tak samozřejmě ty náklady se potom rozpouští na větší plochu, tudíž aktuálně můžeme říct, že ty náklady jsou relativně nízké a jsou jako v pohodě a udržitelné. Takže se to vyplatí? Určitě ano.